Při paralelním spojení kondenzátorů máme připojeny kondenzátory na potenciály Φ1 a Φ2 a na kondenzátoru s kapacitou C1 a C2 máme náboje plus Q1 a minus Q1 a náboj plus Q2 a minus Q2. I z toho obrázku je vidět, že celkový náboj, který je na levých deskách obou kondenzátorů, bude dán součtem Q1 plus Q2, tedy bude to plus Q1 plus Q2, a na pravé desce obou dvou kondenzátorů bude opět součet záporných nábojů. Když připomenu, že napětí je dáno rozdílem potenciálu V1 minus 2 a podíváme se na schéma, tak je vidět, že na obou dvou kondenzátorech bude stejný rozdíl potenciálu. Připomínám, že místa, která jsou vodivě propojená, mají stejný potenciál. Levé desky obou dvou kondenzátorů jsou vodivě propojené a jsou připojeny k potenciálu F1. Pravé desky jsou opět vodivě propojeny a jsou spojeny s místem, které má potenciál φ 2 Na obou dvou kondenzátorech tedy je stejné napětí. Náboj je C U a celkový náboj je C1 krát U plus C2 U. To se rovná celkové kapacitě krát Stejné napětí, jako je na obou dvou kondenzátorech. Tady máme vlastně rovnici, kde můžeme vykrátit napětí a výjde nám vzoreček pro celkovou kapacitu paralelní kombinace dvou kondenzátorů. C se rovná C1 plus C2. V případě sériového zapojení situace vypadá trochu jinak. Tady máme schéma potenciál Φ1 na začátku, potenciál Φ2 na konci. Levá deska prvního kondenzátoru má náboj plus Q, pravá deska druhého kondenzátoru náboj minus Q. Když se podíváme do schématu, tak pravá deska prvního kondenzátoru a levá deska druhého kondenzátoru jsou vodivě propojeny. A tato část obvodu se chová jako vodič v elektrickém poli. Proběhne elektrostatická indukce a samozřejmě, že na levé desce se naindukuje náboj minus Q, a na pravé desce druhého kondenzátoru náboj plus Q. Vnější náboj na levé desce kondenzátoru C1 plus Q, pravá deska minus Q, levá deska druhého kondenzátoru plus Q a pravá deska druhého kondenzátoru minus Q. Celkové napětí ale na těchto dvou kondenzátorech bude dáno součtem U1 napětí na kondenzátoru C1 a napětí U2 na kondenzátoru C2. U se rovná U1 plus U2. Vyjádříme-li napětí pomocí kapacity náboje, vyjde nám z předchozí rovnice U se rovná 1 lomeno C krát Q. Takže celková rovnice bude vycházet v tomto tvaru. U se rovná 1 lomeno C1 krát Q plus 1 lomeno C2 krát Q a to se rovná celkové kapacitě 1 lomeno C krát Q. Opět máme rovnici, kde můžeme náboje vykrátit a vychází nám vzorec pro celkovou kapacitu těchto dvou sériově spojených kondenzátorů s tím, že nesčítáme kapacity, ale převrácené hodnoty. 1 lomeno C se rovná 1 lomeno C1 plus 1 lomeno C2.